Takže protože jsem odstoupil z jízdy kvůli poruše elektroniky, pravděpodobně regulátor nebo možná fáze na motoru, jsem zhruba v páté minutě, kdy se jde poslední finálová skupiny. Finálová skupina A, vidíte Tonyho Hiblera, Lukáše Dibríka, Karla Kratochvíla, Tomáše Brodského a za rohem je potom Martin Kratochvíl. Tady vidíte zrovna Tomáše, který už měl mezi tu dobou, co jsem byl v depu, výlet mimo dráhu. Tuto výzdu vede Lukáš Dibrík před Karlem Kratochvílem. Tady ho máme. Lukáš před jízdou měl obavy, aby mu na 10 minut vydržela jeho baterie, pokud má výkony naplno, zatím jede. Uvidíme, co se bude dít v 9. minutě, počkáme si na finální vyhodnocení. Tady je Tomáš a někde tady by to zrovna Martin Kratochvíl hovoroval a tady máme Karla Kratochvíla. Když se podíváme opticky, kde je Karel a kde je Lukáš, tak jsem z toho teďka zmatený, nevím, jestli tolik Lukáš dojíždí Karla nebo naopak. Každopádně Lukáš teďka dojíždí Martina Kratochvíla, ten to vyřešil velice jednoduše. Prostě se vyboural. Tady je Tony Hibler. Teď. 8. minuta. Takže 1.4, to znamená na prvním místě krouží Karel Kratochvíl a na druhém místě Lukáš Dibrík, který vlastně havaroval. Takže tady máme Karla a počkáme si na průjezd Lukáše Dibríka, zatím ještě nejde a v tuto chvíli projíždí. To znamená zhruba půl kola ztráty, jedna chyba a přijdete o výsadní postavení v té chvíli, kdy jedete se soubřem v jednom kole, pár sedinách sekundy. A tady Lukáš opět havaroval, takže v této chvíli už asi přichází o celkové vedení, dokonce tam má kolizi ještě s dalším jezdcem. Martin Kratochvíl, opět chyba, naprostá nesoustředěnost Lukáše a toto je fanánek Stodola, který má dneska také celkem dost smůly. Vidíte, co všechno se stane během pár minut ve finálové jízdě. Opět chyba Lukáši Dibríka. Takže jeho sny o celkovém vítězství v kategorii Open se touto finálovou jízdou rozplývají. A pro své vítězství si samozřejmě jde Karel Kratochvíl, který ho právě teď opět dojíždí. Měl s ním samozřejmě kontakt, ale jakoby nervy hrály velkou roli v této poslední finálové jízdě. Já jsem zase naopak naprosto v klidu. Přišel jsem na tento závod testovat. A v posledním kole vede stále Karel Kratochvíl, pokud... Ale i on potřebuje nasazovače a nepotřeboval. On nadsouval do cílové rovinky. Neuvěřitelný konec Karla Kratochvíla, který cílovou pásku. Tak. A je konec finálové jízdy, zklamaný Lukáš Dibrík, Tony Hibler. No, dramatické finále Open.